Ahoj, já jsem Vláďa z Mindoku a dneska se podíváme, jak vypadá uvnitř tady hnízdící box pro nakřídlech, což je taková velká krabice, do které dáte všechna současná rozšíření základní hru a i všechna budoucí rozšíření. To tedy vypadá hnízdící box pro hru na křídlech a my se podíváme, co je uvnitř. A tady, když ho otevřete, tak vidíte, že tady jsou i nějaké pořadače. Když si tahle hnízdící box koupíte v obchodě, tak součástí této hnízdícího boxu bude i obsah tady rozšíření hnízdem v Ázii. Budete to mít bez té krabice a všechny tady ty karty a žetony budou uvnitř. My tady máme ještě předprodukční vzorek, kde to máme oddělené, ale nemusíte se bát, že by vám to chybělo. Pokud vás zajímá, co najdete v rozšíření hnízdem v Ázii, tak se můžete podívat na video, kde se na to díváme. Odkaz najdete v popisku k tomuto videu, anebo i tady v kartách vpravo a můžete se na to podívat. My se teda tady budeme věnovat konkrétně tomu Big Boxu. A když se už tady podíváme do Big Boxu, já se ho tady podepřu, aby to bylo vidět, tak tady jsou nějaké karty do pořadačů. A vidíte, že už tady jsou karty pro Severní Ameriku, Jižní Ameriku, Ázii, solovou hru Oceány i nějakou Evropu a třeba i rozšíření, která ještě nevyšly, tady třeba pro Afriku, Antarktidu a další. Jo, takže tady to jsou nějaké pořadače, které potom využijeme. Ukážeme si. Mnozí z vás nám píší, že už máte budky, které by chtěli vyměnit, takže tady je nová budka, to nové krmítko, které můžete ve hře využít a složit si. Případně ho můžete využít pro režim Heino, který je nové právě v hnízdě v Ázii a umožňuje hru 6 a 7 hráčů. Tady je již taková pěkná deska, která tady má i díry, aby šla pěkně vytáhnout, zároveň je taková pěkná šikovná poutka. Hnedka si potom ukážeme, k čemu slouží, můžete semka dát třeba herní desky nebo nějaké další komponenty. Když tady krabici otevřu, tak vidíte, že tady je opravdu hodně místa na všechno. A nemusíte se bát, že byste nevěděli, co kam dát. Když se podíváme tady na víko, tak tady máte přehledný obrázek toho, co kam vše přijde, abyste nemuseli pátrat. Tak. A součástí jsou tady tyto tři pořadače. Jsou stejné. Takže dám dva bokem. Když ho otevřete, tak tady do těch pořadačů dáte potravu a semka vajíčka. To, že tady jsou tři pořadače, je výhoda v tom, že když hrajete ve více hráčích, ty pořadače rozložíte na stůl a každý má přístup ke všem surovinám a vajíčkům. Nemusíte se natahovat přes celý stůl. Velmi praktická věc. Součástí krabice i další box na karty. Plastový, do kterého si můžete uložit všechny své karty a nemusíte se bát, nemusíte vyhazovat svoje boxy z základní hry a vlastně evropského rozšíření. Všechny se vezou do tohoto Big Boxu. Tady máme další krabici. Do této krabice již ji zkusím otevřít. Je to nové, takže to jde trošku stuhá, doufám, že to nikde není slepené. Tak, takhle. Semka přijdou žetony jednotlivých hráčů, potom kostky pro základní hru, kostky z Oceánie, které mají vlastně nektar. A tady potom přijdou destičky úkolů. Takhle, když vypadá samotný Big Box, semka dáte vlastně všechny ty plastové komponenty, semka přijde budka, tady dáte osobní úkoly, karty pro solovou hru a tady je místo vlastně na všechny další karty, případně pro hru, které nebudete mít v boxu. Třeba karty, se kterými se vám nechce zrovna hrát, se které třeba nemáte rádi, anebo které by se tam případně nevešly. Tohle celé lze vytáhnout takhle ven krásně. Všimněte si, že tady jsou všude ptáčci nakreslení, vypadá to prostě úplně super. Tak. A když to vlastně vytáhnu, tak tady je poslední patro, které slouží na další komponenty, které byste pro hru měli. Jak jsem již říkal, tady hnízdící box není jen pro základní hru a již vydaná rozšíření, ale počítá se všemi dalšími rozšířeními, které pro tuto hru vyjdou. Také tedy vypadá prázdný Big Box a my teďka do něho naskládáme všechna rozšíření a základní hru a ukážeme si, jak to pak vypadá.
Nyní už máme všechny komponenty uvnitř a podíváme se, jak to vypadá. Tady nahoru se vlezou všechna pravidla k základní hře a ke všem rozšířením, včetně Asie. Je tu místo i na neoprenové desky, konkrétně teďka jich tady mám 5, takže pokud jich máte více, tak se určitě vlezou všechny. No a tady pod tím je místo na všechny herní desky. Mám tu jak 2 nové z Asie, které jsou oboustranné, aby byly použitelné pro základní hru a i pro rozšíření z Oceánie. Takže to jsou tady tyhle nové desky. Tak samozřejmě je tu i místo na všechny další desky. Jsou tady takhle ve dvou řadách. A ještě se mě pod to vlezla i nesložená nová budka. Protože ta moje je zatím v pořádku, takže teď tu druhou si nechávám a třeba ji ani nebudu potřebovat a uvidíme, zda budeme hrát v 6 a 7. Takže tohle tady všechno vrátím, vidíte, že tady ten box nahoře je poměrně velký a pořád tady zůstává tady ta poutka, za která to teďka můžu vzít a snadno vytáhnout, takže to krásně funguje. Tady už máme vnitře krabice, já to otočím. Vidíte, že tady se krásně vleze složená budka, místa je na to dost. Tady už máme ty jednotlivé plastové boxy. 3 stejné boxy jsou plné tady jídla a vajíčka. Vidíte, že já mám třeba tady koupené 3D suroviny, takže i ty se senka vlezou. Ty papírové tady mám nechané v momentě, kdy se dává něco na karty, tak radši používám ty standardní žetony. Ať tady máte cokoliv, nebo třeba nějaké žetony z 3D tisku, tak se určitě vlezou, místa je tady dostatek. Tak, tady uvnitř jsou karty namíchané ze základní hry i z rozšířeních, ale nejsou všechny, je to pouze část. Tady, jak už jsem ukazoval, jsou kostky. Kostky pro oceány, pro základní hru. Tady už jsou jednotlivé hráčské barvy. Pokud máte vytištěné 3D budky, tak i ty se vlezou, maximálně nějaké mě přebyly. Případně pokud máte kostičky, tak na ně tady místa samozřejmě dostatek. A poněvadž je všechno zaoblené, tak není problém je vytáhnout, nějak se tam nezadrží. Tady i místo na žetony prvního hráče. Tady potom jsou úkoly pro jednotlivé kolo, tohle jsou pro základní hru, tohle potom pro režim duet a ještě nahoru jsem tady dal ten velký terč, který potom slouží pro režim hejno, pro hru 6 a 7 hráčů. Tak, já to zaklapnu. Tak, tady na boku je potom místo na další karty, já jsem ho zatím nechal prázdné, protože ty karty si nechávám v dalších plastových pořadačích, ale vy si je tady můžete libovolně rozstřídit, jsou tomu tady ty pořadače, takže pokud třeba nechcete hrát s ptáčky z Evropy, můžete si vytřídit, no z Asie, je to čistě na vás, jak si to tady uvnitř uděláte. Tady ještě potom jedna malá část Big Boxu, tady jsou potom karty pro solo hru, ty tedy nemám obalené, protože solo nehrají, ale místa je tady toho dost a potom tady mám balíček osobních úkolů. Jak vidíte, celou hru mám obalenou a není tady vůbec žádný problém s místem. Je tady ještě dost na další rozšíření. Tohle celé teďka můžu zvednout. Když se tady podíváme z boku, tak vidíte, že ta krabice tady má místo, abyste to krásně mohli takhle zvednout. Všechno bylo krásně dostupné. No a tady vidíte spodek. Tady mám boxy, tohle zrovna z Perky Evropy, teď jsou další karty, není to plné, takže místo tady ještě na další karty, plus samozřejmě místo je i nahoře, jak jsem již ukazoval. Stejně tak tady mám druhý box. Vidíte, že, jak jsem říkal, všechny karty mám obalené, proto to tak nabilo. Pokud nemáte obalené karty, tak věřím, že se vám vlezou i do toho základního žlutého boxu. Pod tím mám desku pro režim duet a potom pro režim hejno pro úkoly, pro více hráčů. Tohle mám tady takhle dole, ještě to ukážu takhle na kameru. A potom tady vlastně místo vedle těch dvou boxů je potom místo na buď papírové plastové krabičky, které máte ze základní hry a na spoustu dalších věcí, jako třeba bodovací bločky, nějaké další desky, které vám zbyly, případně nějaké žetony, které mě přebyly, protože, jak jsem říkal, mám ty plastové, případně na další žetony, které se potom používají v režimu duet, nějaké přebývající kostky, destičky na konci kola. Takže místa je to opravdu hodně.
a ještě je dost i pro zbývající další rozšíření, ale díky tomu to Big Boxu máte všechno takhle krásně pohromadě. Tak to je vše. Jak vidíte, do toho Big Boxu dáte opravdu všechny komponenty, jak ze základní hry, z rozšířeních, a je tam spousta místa, jak na neoprenové desky, tak i další rozšíření. Takže pokud máte na křídlech rádi, tak určitě tady ten Big Box se za mě vyplatí a hlavně do toho dáte úplně všechno. Já věřím, že se vám tohle video líbilo, že se vám bude líbit Big Box, až si ho koupíte, tedy hnízdící box, a budu se těšit opět na viděnou u některého z našich dalších videí. Mějte se krásně a hrajte hry. Ahoj!